Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa. Tohle to bude druhý video z té série nejlepší premiový tanky. Budou part 2 a uh, dneska to bude video s chimérou. Je. Myslím si, že třeba jako pár z vás by mohlo být jako překvapených, že Chiméru považuji za jako jeden z nejlepších premiáků ve hře. Ale je tomu tak, uh, tím, že, tím, že je. Já jsem to říkal i v tom videu s tím projetem. Protože jsem dělal video na proč je to první a na Chimeru jako druhou, neznamená, že Chimera je první nejlepší premiák a no, že proč je to jako nejlepší premiák a Chimera je druhý nejlepší premiák, tak to vůbec není. Prostě jenom měl jsem pěknou hru a protože teďka byla v obchodě, bohužel, bohužel se mi nestihlo, bohužel jsem nestihl vydat to video, když ten tank byl v obchodě, takže bohužel se spožděním tomu se počkat teda do příští iterace až bude v obchodě, ale povíme se něco teda o Chiméře. Chimera je teda britský osmičký metko, je to hrozně, hrozně zajímavý stroj. Uh, je to metko, ale v podstatě je to vůbec není metko, je to v podstatě jako tevina. Uh, a o tom už mluví ten armor. Co se týče věže, tak vidíte, že věž je docela červená, Tak prostě přes 200 mm uh, Mantlet, mantlet se probíjí blbě, když uh, hrajete proti, proti sedmičkám nebo celkově proti tankům, který nemají pene, tak uh, je to hodně fajn. Uh, vím, tím, že vy máte prostě 10 stupňů deprese, tak můžete hrát prostě takhle, to znamená, že vám skoro není vidět kopulka a ta věž něco málo ocinka. Musíte se dát pozor, když prostě budete měnit cíle, tak tady ty poky, pak jdou snadno probít. A samozřejmě, když nepřítel má prostě třeba těch 220-30 pene, tak uh, tu věž už probije v celku bez problémů ale ty nižší týry nebo tam s nižší penou docela slušně. Kupule taky dokáže trolit, ale overall to je weak spot, takže na to bacha. A zajímavý je ten podvozek. vidíte, že tak jako zajímavě prostě tady je jako dvojitý úhel a tady to je takhle prostě plát. A je to tak jako zajímavě udělaný, že jsou tady docela pěkný úhly, takže když proti tý stojíte, tak tady ty části v podstatě vůbec nemá cenu střílet když hraje hold Down, tak tenhle ten vrchní plát tady má docela jako velkou efektivitu, takže to se taky úplně nevyplatí střílet no a má troll bloky já jsem to říkal na streamech v videí, když jsem s tím tankem hrál s tím tankem dokážete nacinkat docela nesmysly a ten armor fakt trolí na boku je spaced armor, který má který má teda, teda 6mm což reálně moc neudělá, ale mám bitvu nebo měl jsem bitvu, kde prostě do mě dragon v podstatě z pravýho úhlu do boku do mě tří lehí, dá dával mi za nula. Takže Space Armor na boku proti tankům, který má nějakou explozivní nebo kompulzivní munici, tak určitě je fajn. Zádek tanku slabý, takže, takže na to určitě, určitě budete muset dát pozor. Mám tady, mám tady jednu hru, kde tak nějak ji použiju opět, jako u toho, proč je jenom jako nějaký podklad, jako nějaký vizuál a spíš se budu Bavit o vlastnostech toho tanku, o vybavení a bla, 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 bla. bla. Uh, spíš koukejte na to, jak se ten tank chová, na nabíjení, na gun handling a tak, uh, než uh, než jako na nějakou jako strategii. Bude to teda jako M-ková bitva, bude to docela pěkná bitva, bude tam pěkně ukázaná hlavně ta alfa a jak ten tank je schopný prostě vypínat rychle tanky. Uh, uvidíte sami. Tenhle ten stroj má, já jsem to ještě neříkal, má 127 mm dělo, myslím si, že to je 127 mm, 6 palců to je prostě. Takže má alfa 440 eee, ta alfa je úplně skvělá, protože když vám padají roly, tak jste schopni prostě plácat tanky za 500, 500 plus a to je fakt úplně šílený. Eee, k tomu 10 stupňů deprese dělá, jak už jsem říkal, 10 stupňů deprese dělá je za mě jedna, vidíte, to je to prostě 429, do je FCMK, a to, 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 byl low roll, to uh, toto byl low roll a i tak prostě mu zmizla jako v podstatě třetina HPček. 10 uh, stupňů deprese dělá je strašně moc, je strašně moc dobrá vlastnost, já osobně, když má tank depresi dělá a je špatný, tak tím, že má depresi dělá, tak uh, to prostě neguje strašně moc nevýhod. A tím, že těch 10 prostě vám umožňuje hrát na různých pozicích, právě třeba takhle na této mapě, Uh, prostě v hodně kopcovitým terénu, kde vy můžete píkovat jenom malinkým kouskem prostě té turety, která má relativně armor a to vám zachrání hrozně od HPček. Uh, zároveň gunhandling toho dělá, to se všimne takhle hnedka tady, není vůbec tak špatný. Na to, že to je větší kalibr, než má třeba tady ta je 3 tak ten kruh je fakt malý. Uh, kruh je velký, pokud se otáčí věží a za pohybu, ale docela rychle dotahuje a když doměříte, tak docela i trefujete, to je actually fajn. Uh, má docela zajímavý hečka, já nevím jak moc to v této bitvě budu moc ukázat, ale ty hečka mají alfu myslím a já teď jako hrozně nechci kecat, ale mají podle mě 515 a jako vykřičníky 663 jsou jako brutální, mají 63mm pene, takže s tím může to jako taky udělat docela jako svinstva. teďka vidíte že jsem si zapl reaktivní pancíř reaktivní pancíř je věc která sníží když do vás nepříjel střílí tak mu o 20% sníží alfu je to strašně fajn věc protože když teďka například jo je proti mě ta IS-3 kdybych měl ještě zapl reaktivní pancíř jinak tady <laughs> já to pozastavím já jsem prostě ten typ jak vypadal, že to nakepuje a já jsem mu prostě psal, je to skoro 1 2 já jsem věděl, že už mám 2700 že tu ještě 6 tanků naživu co so já jsem mu prostě napsal, ať přestane kepovat on naštěstí z toho kepu vyjede takže to mi, zachránilo tu hru jinak, kdybych mu to nenapsal, tak on by to ukepoval tak vrátím se vrátím se k tématu Reaktivní armor. Kdybych měl reaktivní, kdybych měl reaktivní, pancíř, tak ta historika by mi dávala třeba za 270, 280. To znamená, že když vy máte reaktivní armor a vy jste full HP a enemy tank full HP, tak můžete najít v podstatě, ne úplně na každý, ale na v podstatě jakoukoliv osmičku, zapnout reaktivní a na 1 V1 ho prostě zabít. Například to revko, kdybych měl reaktivní, tak na 1 V1 ho rozeberu jako malýho kluka, protože on, mi bude, on by mi dával třeba 250, což je, nebo 260, 70, což je prostě výrazně méně než normálně a je to strašně nedoceněný spotřebák. Uh, já zastávám ten názor, že na desítkách, neboli na uh, čínském TDčku, na EVBčku a na EPC, to není tak uh, užitečný, ten reaktivní, protože na desítkách enemy tanky nabíjí už docela dlouho, to znamená, že, že samozřejmě čím kratší reload enemák má, tím víc je ten reaktivní armor, nebo tím víc ho zužitkujete, protože tím víc ran s nižší damage do vás dá. Tak si myslím, že na desítkách se to nevyplatí, ale na, na těch chyméře, na těch osmičkách to je strašně super, protože potkal jsem prostě, potkal jsem prostě, že potkáte Black Prince a když vás Black Prince goldí, tak vám dává třeba za 90, jako a to směch. Uh, jak jsem říkal už v té armorové části nebojte se ten tank hrát fakt jako hevinu. Tady vidíte prostě 623 nazdar čůl. Uh, uh, neskutečný kladivo. Uh, fakt se nebojte to hrát jako hevinu, klidně jezdíte s hevinama. Ten tank je sice metko, ale prostě to není metko tady prostě bylo vidět, jak jsem podržel v podstatě, já jsem byl v té poušti sám a celý jsem to tam vymlátil samozřejmě za pomocí těch TDček za mnou nebo těch tanků za mnou prostě, ale to je prostě jsem, týpek pode mnou má 18 takže byla taková pěkná bitva, jenom podkreslová nebojte se to hrát jako hevinu určitě ještě, jestli můžu doporučit jednu věc, hrajte ten tak v četě, vy nabíjíte, jak jste si všimli, 13,2, což je dlouhý reload a pokud bude, my jsme hráli s Kakubem combo, když teďka on hraje Chiméru, tak já buď hraju něco s DPMkem, což teďka modelový příklad je Karn Action 10, který je dočetý s Chiméru úplně skvělej, protože ten má právě dobrý DPMko a můžete hrát spolu na flanku, protože Chiméru můžete hrát jak heavenu, tak Hevinu, tak můžete hrát třeba s tím AIkem na flanku. A Krejce je to strašně jako dobrý tank do chety, ideálně k druhé nebo k nějaký Hevině, s tím, že mu pomáháte hrát na Heavy flanku a fakt to funguje. Ještě jsem chtěl říct, zkoušejte se s tímhle tím strem držet HP, dostávat se do late gameu, to znamená do pozdních fází faz hry, kdy můžete ideálně pak využít prostě reaktivní armor a pokud máte HP a najedou na vás dva tanky, tak z toho můžete často jako být vít, jako vítězové právě díky tomu, že jim trvá hrozně dlouho, než vás zabijou, protože vám dávají, vám dávají malou, malou uh, damage. K tomu se ještě pojí teda věc, že chiméra má uh, možnost provizí na lepší HP, takže já tam vozím místo malého místo malýho žirádla, místo malý koli tak tam vozím uh, velký, uh, velký pitle s pískem na, na HPčka a určitě to doporučuju taky takhle dělat. Já uh, v rychlosti můžu ukázat ještě vybavení na té chiméře, kterou, který, který tam mám. Můžete si to pozastavit screenshotnout případně, tak mám vybavení. AMO, zásoby a... Uh, Takhle ty spotřebáky. Mám tam uh, obě opravy. Reaktivní armor, nevozím adrenalin, nemyslím si, že se vyplatí. Nevozím ani kalibraci zaměřovače, protože to se podle mě taky nevyplatí, protože tu máte maximálně na dva výstřely. Uh, reaktivní lepší. Tak jo, uh, já doufám, že se vám video líbilo. Uh, pokud ano, rozdíl můžete ohno, oho, ohodnotit lajkem, už nemůžu mluvit. Uh, Napište určitě do komentářů, co si myslíte o tomhle tanku, uh, případně nějaký vaše nápady nebo uh, já jako tanky, který do této zařadě série nejlepší premiáky zařadím, už mám vymyšlený, ale můžete se v komentáři typnout, který to bude třeba dál. Tak jo, uh, to bylo ode mě všechno, vidíme se u nějakého dalšího videjka. Zatím se mějte a ahoj. Potřebujete goldy nebo se vám zachtěl nějakého premiáku? Díky Huawei App Gallery můžete ušetřit 50% z každého nákupu. Pokud nevíte, co App Gallery je nebo jak funguje, v rohu nyní vyjede karta s odkazem na video, kde se dozvíte všechno potřebné. A pokud by se vám zachtělo více goldů nebo více prémiáků, na obrazovce nyní vidíte výhody plynoucí z vašich případných útrat. Pokud akci využijete, napište mi na Discord, jestli jste byli spokojeni. Akce trvá do 31. prosince 2020.